Je politování hodné, jak upadá vaše morálka. A to prožíváme zlatý věk. Měli byste vidět, jak to vypadá v Karpatech. Hrabě Drákula mi vyprávěl, že tam za poslední zimu vysáli jednoho jediného vychrdlého dřevorubce. A vy, baronko, že se nestydíte. Víte, že do hostince nikdo nesmí. To je moje výsada. Moje privilegium! Alfieri? Ano, hrábě. I přes můj výsostný zákaz jste se dotknul nedotknutelného. Víte, že paní správcovou potřebujeme pro běh našeho společenství a on? Oni bez ohledě saje! Když já ji tak bezmezně miluji. Mlčte, samochu. Jo, ještě něco. Někdo z vás mi saje kapelníka? Ale mně to nepřipadá směšné. Já jsem ho za velký peníz pozval až ze Salzburgu. Chtěl toho ještě tolik napsat, chudák. A teď? Teď si skládá rekviem! No Alfieri! Na co ještě čekáte? Jste potrestán. Milost prosím. Na chodbu? Je tam průván. Já hladím si rozkaz? Hlasivky. A víte, že se sám bojím. Ven. Vezmete. Bojím. A dobrý den. Dobrý den. Helejte, dávejte si ty boty dovnitř. Jsou tady myši. Tam je myš! Tam je myš! Já tady neustupu, kde nikdo z vás nevysajete! Ticho! Někdo by se rád vyspal. Prosím vás, spíš jestli jste někdy neviděla moje zuby.